Většina kuchyní má osvětlení instalované pouze pod horními kuchyňskými skřínkami, ale to je málo. Jak správně osvětlit kuchyni? Pracovní desku, samozřejmě již zmíněnými svítidly pod skřínku, můžeme použít LED pásky nebo zápustná svítidla, nejlépe se studenou barvou světla. Kromě toho bychom ale měli osvítit tu místnost celou, nejlépe stropním svítidlem, abychom se při té práci u kuchyňské linky ze tmy nedívali do světla. Případně můžeme ještě samostatně nasvítit varný ostrůvek. Ve většině domácností je kuchyně spojená s obývacím pokojem. Schází se tu rodina s přáteli a děti u jídelního stolu píší úkoly. Jak takovou místnost osvětlit? Pro tyto případy je právě dobré používat svítidla, u kterých lze nastavit teplotu barvy a přizpůsobit tak pro jednotlivé činnosti, pro posezení s přáteli teplou bílou a pro to psaní těch úkolů studenou bílou. Navíc samozřejmě doporučujeme ještě svítidla a světelné zdroje s podáním barev RA90 a výše, aby to světlo bylo nejenom zdravé, příjemné, ale i pravdivé. Více informací a zejména velké množství nejrůznějších typů osvětlení najdete na aulix.cz. V obývacím pokoji odpočíváme a tak je potřeba tu vytvořit tu správnou světelnou atmosféru. Jak správně osvětlit obývací pokoj? Největší chybou lidí, kteří chtějí osvítit obývací pokoj, je to, že vlastně nemají výběr nábytku a rozmístění nábytku. Takže před výběrem osvětlení je důležité nejdříve rozmístit nábytek a podle toho zvolit vhodné osvětlení. A co když už ten obývací pokoj mám zařízený a mám tam jenom jedno světlo uprostřed ze stropu, co s tím? Tak máme dvě možnosti, buď to budeme muset sekat, což se málo komu chce, nebo můžeme použít moderní systémy. Dneska se používají kolejnicové systémy, ať na 230, na 12 V nebo 48 V, popřípadě my používáme systém U-Rail. A na tyto systémy potom můžu navěsit nejrůznější typy svítidel a bude mi to svítit přesně tam, kde potřebuju. Ano, a důležitým trendem je, že obývák se dneska nasvěcuje pouze jedním svítidlem, ale nasvěcujeme několik svítidel, aby jsme si mohli udělat různou atmosféru, různé zóny v tom obývacím pokoji podle svých potřeb. Dobře, a tak budu mít třeba 10 typů svítidel, stojací lampu, stolní lampu, závěsné svítidlo nad konferenčním stolkem a tak dále. Jak já ty světla budu ovládat? To tam budu mít potom řadu vypínačů? To je jedna možnost, že budete mít jeden vypínač vedle druhého a sedulkama s popisem. A nebo druhá možnost je, že můžeme zvolit dneska takzvané chytré osvětlení, kde jednotlivá svítidla můžeme ovládat pomocí aplikací, můžeme si nastavit například v domácím telefonu nebo chytrých ovladačů, si může nastavit jednotlivé scény. Ta scéna znamená, že pro různé prostředí si nastavím různou světelnou atmosféru, například jiná světelná atmosféra pro sledování televize nebo filmu, jiná je při hraní her a podobně. Jak se to mám teda představit v praxi, když budu mít třeba konferenční stolek a sedací soupravu, tak já si můžu na té aplikaci navolit, která světla budou právě svítit? Ano, je to přesně podle vašich potřeb, že vy si s tím můžete hrát a pak si tu závěrečnou scénu uložíte vlastně do toho mobilního telefonu a potom jednoduchým stiskem tu scénu vyvoláte a máte přesně tu světelnou atmosféru, kterou potřebujete. Zároveň lze navolit v podstatě i různé snívání, to znamená intenzitu osvětlení a popřípadě i změnu barvy světla od teplé bílé po studenou bílou. Nejenom s výběrem osvětlení do obývacího pokoje, ale také do celého bytu nebo rodinného domu, s rozmístěním svítidel a také s jejich ovládáním vám poradí tady v Dolních Břeženech v Aulixu. Při výběru osvětlení do interiéru jsou chodby častokrát opomíjenými místnostmi. Přitom z pohledu feng shui je právě chodba synonymem pro cestu života. A to už stojí za to ji pořádně osvětlit. Jak na správné osvětlení chodby, ale i předsíně ty na sebe vždycky navazují? Strašně záleží na půdorysu toho, co osvětlujeme. Pokud máme chodbu dlouhou, úzkou, tak jsou lepší liniové světla, ideálně třeba nějaká lišta, kde to může být variabilní, nebo nějaký závěsný systém. A pokud máme spíše čvercový typ, tak je lepší třeba jednostředové světlo. Co když mám ten strop vysoký? Tak úplně monumentálně skvěle vypadají světla, které jsou zavěšené. Dáte tomu prostoru úplně jinou atmosféru. Existuje taková poučka, která říká, že by mělo být zhruba, abyste měli rovnoměrnost, tak potřebujete mít zhruba 100 lumenů na 1 m². A co si pod tím mám představit? Pokud máme třeba chodbu 2x2 metry, což jsou 4 m², tak počítáme 100 lumenů na 1 m². Tady by to bylo 400 lumenů, 4 m², tím pádem to odpovídá zhruba 40W žárovce původní.
Jakou barvu světla do předsíní a do chodeb byste doporučil? Přece jenom je to domov, místo, kam se chci vracet. To znamená, jsou lepší teplý barvy, určitě než studený. Nechcete to první, co vejdete, aby vám to vypálilo oči. Častokrát míváme právě v dlouhých chodbách nebo i v předsíních obrazy na stěnách, fotografie nebo sošky. Můžu já je nějak zvýraznit osvětlení? Můžete a je to takový současný moderní trend, kdy my prostě pomocí různého bodového osvětlení, které je umístěno na liště nebo v nějakém závěsném systému, nasvítíme ty konkrétní prvky a tím to vynikne. Kdokoliv k vám pak přijde, tak to první, co vidí, je osvětlený ty obrazy nebo ty věci z těch cest a je to pro ně takový wow efekt. To znamená, to je skvělá cesta. A pro náročnější klienty máme i možnost vlastně osvětlit třeba obraz, ale úplně ho orámovat, že prostě do obdélníku. Často se nám stává, když k nám lidi přijdou do showroomu a vidí to, protože to tady máme ukázáno, tak vůbec nechápou, jak je to možné. To znamená, je to opravdu potřeba vidět. Každý chce mít doma ten wow efekt. Máte nějakou zkušenost právě s klientama, na co zapomínají při osvětlování chodeb? Dost často se stává, že klienti udělají skvělé osvětlení, všechno bezvadný, a pak jdou v noci na toaletu a mají jenom tlačítko a jedno centrální světlo, kterým si úplně vypálejí oči. To není cesta. Existují na to bludičky, tomu říkáme pracovně, a to je osvětlení, které je zabudované buď v zemi nebo na bocích a je to jenom takový jako přítmí, aby vás moc neprobudilo, to znamená. A ta chodba je proto úplně optimální, zvláště když někdo hodněkrát potřebuje soubrat v noci na toaletu. Nejenom osvětlení do předsíní, do chodeb, ale samozřejmě do celého bytu nebo celého rodinného domku, a to včetně kvalitního poradenství, získáte tady v Dolních Břežanech v Aulixu. Mnoho rodičů podceňuje osvětlení dětského pokoje, to by ale neměli. Pro nás z hlediska osvětlení je dětský pokoj jak pracovním místem, tak i místem pro spánek. Tudíž by bylo vhodné přizpůsobit prostor tak, abychom byli schopni vytvořit jak pracovní, tak relaxační zónu a tu správně osvětlit. A jak? Pokud si dítě hraje s nějakými kostičkami na zemi, tak je určitě lepší rozsvítit prostor plošně studenou bílou barvou světla. Tato barva se hodí i k psaní domácích úkolů u stolu za pomocí nějaké stolní lampičky. A večer potřebujeme navodit relaxační atmosféru, tudíž použijeme teplou bílou barvu světla. A pokud se dítě v noci bojí tmy, tak může použít noční režim na stropním svítidle. Stropní svítidlo? Neměl jste na mysli takovou tu malou stolní lampičku, co se strká do zásuvky? Ne. Teďko myslím opravdu stropní svítidlo, které má funkci nočního režimu, to znamená, že svítí opravdu slabě. Já z vlastní zkušenosti vím, že tím, jak děti rostou, se jejich potřeby mění. Těm mladším potřebujeme rozsvítit prostor plošně, těm starším stačí osvítit pouze část toho pokoje, jako je například postel nebo stůl. A jakým způsobem? Nebojte se použít stolní stojací lampičky, případně nástěnné lampičky. Jasně, aby vlastně byla velká variabilita, aby si děti mohly mezi sebou kombinovat jednotlivé typy svítidel. Přesně tak. Můj syn hodně času tráví hraním her, jak takové místo osvětlit. Opět můžeme použít stolní lampy, stojací lampy, případně LED pásek za monitor nebo kolem stolu, aby to světlo z toho monitoru nebylo tak ostré. Možností existuje skutečně hodně a nezapomeňte, že osvětlení ovlivňuje psychiku dítěte, tak ho nepodceňte. Doba nás donutila zřídit doma malou pracovnu a proto, aby se nám v ní dobře pracovalo, je nutné taky správně osvětlit. Jak na to? Pokud máme doma pracovnu a využíváme ji pouze krátký čas, postačí nám jednostropní svítidlo a pracovní lampa na stůl, která je vlastně polohovatelná a ideálně, pokud má změnu chromatičnosti. A co si mám pod tím představit? Dnešní LED žárovky umožňují změnu barvy svícení z teplé na studenou, která je více pracovní. Co když trávím v pracovně mnohem víc času, třeba 8 až 10 hodin denně? Od nepoužít světla, která se používají v kanceláři a splňují kancelářské normy, například UGR a studenou barvu světla kolem 4000 Kelvin. A co to znamená hodnota UGR? UGR je činitel oslonění, který musíme nejdřív spočítat a poté nám vyjde následný výstup pro kancelář. A vhodné číslo je tedy? Pod 19. Pod 19. No já to určitě počítat nebudu a přijdu raději sem do Aulixu si nechat navrhnout osvětlení. A nemusí to být jenom do pracovny, ale může to být i do celého bytu nebo rodinného domu.